Chevy Bel Air Sport Sedan. Obsah 4.6, dvoustupňový automat. Když jsem byl malý, byl to můj sen. Tohle a pak autospárka. Za 10 si ten sen splníš. Ne. Majku, co máš pravdu, dám ti direta. Platí. Ne, neplatí. Má pravdu. Musím si ho zkusit. Platí. Musíte pořád říkat platí. Platí. Skupina Nova uvádí Mike a Molly. Veterán. To je rok. Víc na 4hodinový plavbě po jezeře. Jasně, jenomže jsou všichni hosti za chvíli zavřený na vodě s bandou našich nalitých bratranců. Jo, to je pravda. V skleničkách Martiny byly jenom rukojmí. A co to je tradičně v kostele? No, Majková byla ráda, kdyby to bylo v kostele, takže to vychovala jsem vás dobře, holky. Já ti říkám, že takový motory se dneska už nedělá. Jasně, takže mě náhradní díly budou stát majla. A to by se mělo podrazit v prodejnici. Aha, tak to jo. Klid 8 000 za mojetý auto nedá. Myslíš za auto, v kterým se zhodinu... Aha, jasné. Jo. Ti rozumím. Takhle si dělá to.